Tož jsme zde na Palavě, v našem sklepě, který máme zapůjčený na 2 dny. Můžeme vypít, kolik chceme, kolik umíme. Těšíme se na vás. Tak to je ten tvůj sklep, jo, teda? No, tak jenom na 2 dny, no. Tož dobré. To všecko je tvoje. Pěkné. Tvoje též. Aj moje? Aj tvoje. Aj tady ty. Kasníku, aj ty bečky, no. Tož to je dobré. No. Tož natočíme si trochu vína, ne? Tož na zdraví. Na zdraví. Natočíme? Natoč mi trochu vína. Tady. Tož trochu Millera. Tož. Jo, stačí, na začátek stačí, tak. Tož, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tož dobře to čistí. Dobře. A už to ne to, že by nám nezáviděli všichni. Tak, taky malý sklépek, no, tady. Pár litrů vína. Tak teda 2 dny, no, to bude náročné. To všetko vypít. To bude. Tož ještě jednu na zdraví. To už nemá, tož.